Já už vítám všechny posluchače, kteří si nás právě teď například zapli, anebo také všechny diváky, kteří dorazili sem do Radio Café Vinohradská 12. Mým hostem je dnes herečka, moje kolegyně, která mě asi nikdy nepřestane překvapovat. Ať už je to na jevišti v nejrůznějších charakterních rolích, nebo jako stand-up komička, což je zase úplně jiná těžká disciplína, založená mimo jiné na improvizaci. A nebo se rozhodne, že ve 40 letech bude vypadat jako kulturistka a opravdu toho docílí. Potom tady zase na 3 měsíce všechno opustí a nechá se dobrovolně zavřít s neznámými lidmi na pustý ostrov, odkud není úniku, a nechá se úplně dobrovolně natáčet bez make-upu a neumytých vlasů, což mě také překvapuje, plní nejrůznější úkoly. Pak ji ale vidíte na druhou stranu zase ve filmu Miroslava Krobota, kde bravurně sekunduje například Ivě Janžurové a v neposlední řadě si střihne Máří Škopkovou muzikálu Slunce, seno, jahody. Myslím, že už mnozí poznali, že se jedná o Ivu Pazderkovou. Ahoj. Ahoj, Adélko. Dobrý den, zdravím všechny posluchače. Ty už jsi v blízkých setkáních vlastně po třetí. Jednou jsi byla u Aleše Cibulky, jednou jsi byla u Teresky Kostkový. Ano. A teď jsi poprvé v Radio Café a poprvé u mě. Doufám, že se cítíš nejlépe. Cítím se samozřejmě úplně nejlépe a těším se úplně nejvíc a je to strašně zvláštní. A jsem šťastná, že se takhle sešly dvě Škupkový a zároveň prostě to je strašně krásný být tady s kamarádkou a s kolegyní, geniální. No, já jsem se chtěla zeptat, jak vypadalo dnešní ráno. Ano, protože venku prší, spěchala si hodně, jak to vypadalo? Spěchala jsem hodně, ale zabránila mi v tom asi půlhodinová zácpa na D5, ale bych za tebou s tou Berouna i doběhla, tak to je jedno. Tomu věřím, určitě. Ty cvičíš jogu každý ráno, takže joga ti pomohla. Ne. Dostala jsi se do zenu, vidím to každý den na tom Instagramu, jak prostě cvičíš. To jo, ale pozdrav to je slunci. Na tom, to je, ano, teda... je to na tom Instagramu, to vypadá, že jako je to joga, ve skutečnosti jenom máchám rukama a dechám. No, ale je to z jogy. No, něco jakoby, je to vlastně něco jako yoga, ale taková moje vlastní metoda, až už nebudu vědět, které do které, tak to za strašně peněz to know-how prodám, že jako se 21krát nadechneš každý ráno a machneš rukama. Je to ale bezvadný, že jsi přišla s takhle dobrou náladou. Já jsem moc ráda, že jsi sem vůbec dorazila, protože vím, že toho teď máš opravdu hodně, zkoušíš dvě věci najednou a k těm se dostaneme za chvilinku. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví. Je tomu tak, povídáme si s herečkou Ivou Pazderkovou. Slíbili jsme, že si budeme povídat o její každodenní náplni, která je teď na denním pořádku. A proto znovu děkuji, že jsi přišla. Ale tak co vlastně tedy zkoušíš? Já vím o tobě, že zkoušíš další muzikál, vzhledem k tomu, že už jsme zmínili Slunce, seno, jahody, které se zkoušelo na jaře, v červnu mělo premiéru. Ty jsi vlastně rovnými nohami skočila rovnou do dalšího muzikálu, do další práce. Ano, zkouším muzikál Maminy, který má premiéru 21. září v divadle Lucky Bílé, což je úplně úžasná záležitost. Je to muzikál o 4 ženách a je to prostě krásná věc. Úplně jako fakt. Takže vás tam zkouší ale hodně, protože jste asi alternovaný pravděpodobně, předpokládám. Máme hodně alternací, já dokonce pam 2. Protože vůbec nemám čas zkoušet ani hrát vlastně. Takže úžasná Míša Zemanková a Kačka Pichová s těma se alternují. Je pravda, že je problém v tom, že všechny muzikálové produkce vlastně hrají o víkendech většinou. A když takhle je herec, který hraje třeba ve 3 nebo ve 4 produkcích, tak potom má problém jako to hrát, to jo, než no. Se to domluví. Je to tak a je to náročný. No ale jaký je tedy to zkoušení v tom ženském kolektivu, v tom ryze ženském kolektivu, protože my ty chlapy trošku potřebujeme k životu. No já musím říct, tak on to režíruje Tonda Procházka, takže zastoupení tam má, ale je to úplně skvělý. Vlastně je to, ta atmosféra je úžasná, tak ona vlastně, Lucka se umí obklopit lidma, kteří jsou prostě strašně profesionální a skvělý a dobrosrdečný, takže to je fakt krásný zkoušení a naopak, jako je to dobrý, protože člověk nemusí vůbec nic tajit a rovnou může říct, jak se cítí a je pochopen. Takže je to krásný, je to fakt nádherný. No a je to tedy americký muzikál, je to o maminkách pravděpodobně, je to legrační? Je to tak. Vlastně samozřejmě jsou tam i chvíle dojetí, ale je to úžasně napsaný muzikál, který jako má velký nadhled nad tématem mateřství a vlastně se tam setkávají 4 ženy v různých fázích, dejme tomu, toho mateřství a toho maminování takzvaného. A moc, moc, moc vtipný, moc pěkný.
Děkuji. Vidíte, tleska ještě před premiérou, aniž by to viděli. To je krásné. Ale mezi tím zkoušíš ještě jednu věc. A to mě zaujalo ještě víc. A jak jsem říkala na začátku, že mě nikdy nepřestaneš překvapovat, tak jsi mě překvapila tím, že jsi se pustila do monodramatu, nebo ty jsi mi napsala, já ještě zkouším monodrama, což mi trošku už to slovo drama vyděsilo, že to mi k tobě nejde, protože mám pocit, že jsi taková veselá kopa. O co jde? Je to, no a to je právě vtipný, že teď, když se podíváš ke mně do diáře, tak tam mám buď napsáno maminy, nebo ovuluju, a to je jako zvláštní. Nicméně to monodrama je hra francouzské autorky a jmenuje se Dnes večer ovuluji. A to je zase pro změnu... Už teď vám to přijde vtipný, že? Je to moc, ale autorka sama vlastně popsala svou životní cestu, kdy se... velmi komplikovaně snažila se svým manželem o dítě. A tak to je opravdu, to je jako horská dráha emocí. A je to taky psáno s nadhledem a je to krásný režisér, je to Pavel Šimák a je to moc krásný. Pavel Šimák, tak to se znáte možná už z Fidlovačky, nebo no, ne? No to je, my se známe ještě z Jamu. Ještě z Jamu, aha, no. Jste spolu studovali. Přesně tak toho tak. Jsi vybrala, předpokládám. Ano, vybrala jsem si ho, protože je mi moc blízký, jako známe se roky, je to můj kamarád a je to člověk, který je nesmírně jako citlivý, otevřený. A... Ty jsi asi na jeviště zvyklá být sama, protože ty stand-upy k tomu patří vlastně, ale to divadlo si myslím, že je úplně jiná věc, jiné asi pocity, jiná tréma, nikdo ti nepomůže, nikdo ti nenapoví, zkrátka jsi tam úplně sama. V podstatě takhle, na konci si můžeš dávat sama připomínky, pak na zájezdě. A samozřejmě, já sama sebe často i nesnáším, takže mám konflikty sama se sebou v šatně herecké. A potom taky sama sobě to akorát můžu pokazit. Spíš si říkám na ty zájezdy, že člověk je zvyklý vlastně se potkávat s kamarády, s nejrůznějšími kamarády, protože neustále hrajeme s jinými kolegy z jiných divadel, takže si máme pořád co vyprávět, ale takhle budeš jezdit úplně sama, nebude ti smutno? Já asi ani nevím. Já jsem teď tak unavená, že vlastně. Možná, no je to smutný a nejsmutnější bude děkovačka. To jako no. Vlastně mě na tom... Mě ani nevadí tam stát sama celou tu dobu. Je to těžké, je to krásné, je to výzva. A já fakt pevně věřím, že všecko, co autorka tam napsala, tak nějakým způsobem předáme tomu divákovi. Ale ta děkovačka je hrozně smutná. Já se budu strašně stydět. Ano, já musím uznat, nebo vlastně souznít s tebou, protože mám představení ve dvou a též si myslím, že tleskají jenom tomu druhému a stále ukazují na ty druhé strany a on tam nikdo nepřichází. Šmerl, ty kdyby nikdo nezatleskal. Tak... Je to zvláštní. Ne, to se určitě nestane. Jenom nám ještě poslední rychlou větičkou řekni, kde to uvidíme, kdy to uvidíme? Divadlo Metro premiéra je 28. září. A já vzhledem k tomu, že tady mám opravdu velikou přípravu na stole, ale zaujalo mě to, co mi říkala Iva, teď mi špitla něco v písničce a přijde mi škoda toho nevyužít, protože se mi svěřila, že by taky chtěla pracovat v Českém rozhlase, ale že neudělala konkurs, že to nějakým způsobem nešlo. Ne, ale spíš hlavně to téma, které tě zaujalo, co by si tady chtěla dělat, jaký pořad by si chtěla mít třeba. Nás uslyší vedení a řekne jako, já to doufám, ale já to tady říkám úplně po každý, co tady jsem, takže už roky se tady snažím prostě marně propašovat sama sebe do Českého rozhlasu, který miluju a poslouchám všechny jeho stanice. A... No, ale já jsem myslela, že by jsem dělala takový pořad cestovací reportážní o udržitelných firmách v České republice. A že by se tím propagovalo, jak čeští výrobci, české výrobky a produkty, ale i udržitelný způsob, kterým to dělají. Ale ty seš poměrně i taková, já jsem si to tak jako naznačila, že seš taková eko-Iva. V podstatě, že žiješ jako poměrně ekologickým stylem života. Snažíš se. Není to zdaleka. To znamená, že ty máš doma mouku v takových hadrových pytlíčcích, nebo kupuješ to bez obalu. Snažím se co nejvíc nakupovat bez obalu a když nakupuju s obalem, tak se snažím volit tu variantu, která je nejmenší zlo. Takže třeba luštěniny, mouky a takové věci opravdu nejčastěji nakupuju v bezobalovém obchodě. Nepoužívám jednorázové papírové produkty, kromě toaletního papíru. Ale takže to jsou taky drobné věci, které člověk takže jako i kapesničky, zmíní. Takže v podstatě se vracíš trošku zpět, protože to si pamatujeme od babiček, že jo? Že jsme nemili nádobí tou houbičkou, kterou za týden vyhodíme, ale normálním hadříkem, samozřejmě. Který prostě potom vyvaříš, vypereš. Ale já hlavně mám poprvé v životě taky 3 roky myčku a to je vlastně jako fakt nejlepší způsob, jak šetřit vodou, protože myčka je určitě, tak nastavená. Mně to přijde, že to strašně dlouho trvá a žere to elektriku. No, jako jo, ale zase máš tam režim, tak je ten krátký, ale ten zase není ekologický. Neumeje to nádobí. Ale...
Krátké je, ale neumí to nádobí. No každopádně, principiálně jsem udělala taký malinký změny ve svém životě postupně, protože já si myslím, že když člověk chce ohleduplně nějak žít, tak postupně ty změny má dělat tak, aby to nebylo šok, aby opravdu byly udržitelný, protože to se zdá jako malá věc, ale když to potom děláte 15 let, tak to má obrovský, obrovský efekt. Třeba zrovna ty jednorázové papírové věci. Ale ty papírové ubrousky nebo kapesníky vlastně, to máš normální kapesničky, který potom prostě vypereš. Jo, já jsem si ušla ze starého prostě radla, jsem si vlastně, mám jich strašně moc, se 100% bavlny, to se vyvaří, nebo prostě vypere s utěrkama a tak, a pak to vyžehlíš a mám to normálně v takovým tahací krabičce. Jak jsme zvyklými. Přesně tak. A co jsi tedy říkala na jednorázové roušky, to ti muselo drásat? To mě drásalo, no, ale tak to prostě tam není celkem vyhnutí. A já jsem šila hodně, taky jsem ušila hodně roušek bavlněných, nicméně ano, samozřejmě respirátory, a to je nenahraditelná věc. Tak to se nedá nic dělat. No. Ale hodně šetříš i vodu. Ano. Že se sprchuješ ano. Vlažnou vodou. Ne, studenou. Úplně ledovou. Studenou. Ne vždycky, a umeje tě ta studená každé voda. Každé ráno. Já nevím. Smrdím. No ne. To ne, ale... Ne, já si každé ráno dávám ledovou sprchu. Kromě toho, že mi to přijde, jako, že mě to nakopne, taky mě to pomůže jako si myslet o sobě hezký věci, jako že jsem dokázala něco, co se mi nechce. Ale hlavně vás to donutí i sprchovat se krátce, takže... Takže ty se rychle osprchuješ, zastavíš vodu, ano. Namydlíš... Ano. A zase se umyješ, tudíž té vody spotřebuješ přesně prostě tak. Málo. Přesně tak. Takže za chvíli v lavoru jenom, celá rodina. A ne, jenom když bude pršet, ne. Tak budu vybíhat. Ne, ale zase by si nám mohla poradit určitě, že šetříš vodu, jak šetřit elektriku, páč to budeme teď všichni potřebovat. A plyn. Hele, tady potřebuji rady. A plyn. Tak to nevíme. Tak jak šetřit plyn, je nejlepší nemít doma nic na plyn. Ano, jedna rada dobrá. A jak šetřit elektriku? No já jsem se naučila všechno vytahovat ze zásuvky. Úplně. Protože, tak ne, přiznám se, že telku ne, ale když já na ně nekoukám, vlastně. Ale vytahuji co nejvíc věcí ze zásuvky, nechávám nabíječky v zásuvce a tak a svítím si jenom, když tu opravdu potřebuju. No. Tak to byly rady Ivy Pazderkové. Posloucháte Dvojku, Blízká setkání. Děkujeme za takové eko-okénko. Iva tady není úplnou náhodou v tomto termínu, protože v sobotu jí čeká veliká akce. A já jsem moc ráda, že Český rozhlas Dvojka je vlastně hrdým partnerem jubilejního 20. ročníku Avon pochodu za zdravá prsa. A ty jsi ambasadorkou již několik let, bych je řekla. Je to tak. A já už ani nevím, kolik. Kolik? Hodně. Hodně. Jak došlo k tomu setkání? Jak jste se vlastně dali dohromady? No, byla jsem oslovena. Byla jsem oslovena předtím mnoha letama Míšou Čechem. Myslím, už tehdy a PR manažerem. Přišlo ti to logicky. A přišlo mě to samozřejmě, protože ty výsledky mluví jasně. On opravdu Avon pochod za ty roky, za ty léta pomohl. Pomohl moc. Nejenom finančně, ale i tím, ale i osvětou, nabídkou pomoci, šířením toho tématu a tím pádem šířením potřeby prevence. Takže to má obrovský efekt a proto to moc ráda podporuju a vždycky budu. A co se tam bude v sobotu dít? Co tam uvidíme? Co se vlastně děje? Kam mohou naši posluchači, pokud nás teď slyší a tady i vidí, protože jsme v kavárně, v Radio Café, tak kde máme sraz? Sraz je na Hradčanském náměstí a bude se na Štvanici a ty jsi mě tady nachystala, bohu díky, tak já se musím přiznat. Aby jsme věděli, co se v cíli na Štvanici děje, protože vás chceme také upoutat. Ano, ano. Ve 12 můžete jít celý pochod a potom, až se jdu na Štvanici, tak vás tam budou čekat MiG 21, Benjo Band, Ivana Mládka, opět a Radeček, anebo David Dale. Takže ten program bude bohatý a samozřejmě k tomu bude dalších spousta věcí, bude to moc hezký. Je to veliké lákadlo a jak už jsem právě řekla, že vlastně Dvojka je tím partnerem, tak vy, kteří se nebudete moci zúčastnit, tak si můžete pustit rádio a to je 12 hodin, kam si Šárka Volemanová pozvala primářku paní doktorku Miroslavu Skovajsovou a také ambasadorky projektu Michaelu Kuklovou, která má samozřejmě všichni víme osobní zkušenost ano. A Alici Žertovou. Tak to byla jenom taková malá pozvánka. Jenom se ti zeptám, kdy jsi byla naposledy na kontrole. To je dobrá otázka. No, to je zásadní, když už to podporujeme. Když už to, ne, bylo to před Vánoci. Před Vánoci. A má se chodit každý dva roky? Má se chodit každý rok a dokonce i v mladším věku, než je určeno, se má chodit na mamograf ve chvíli, kdy ta diagnóza nějak koluje v rodině. No a já to tak mám, takže minimálně každý rok musím jít na kontrolu
Ale na mamografu jsem byla jenom jednou a teďka půjdu asi znova. Ale nejdřív je důležitá ta kontrola a potom se určí. Určitě, samozřejmě. Tak to byla naše pozvánka na sobotu na Avon Pochod. Jste určitě všichni srdečně zváni. Jsme tady s Ivou Pazderkovou, ambasadorkou Avon Pochodu. Ale teď bych se ráda dostala k Survivoru. Možná, že jste všichni zaregistrovali tuto soutěž, což je takový vlastně, je to pustý ostrov, nebo ne, ta soutěž se tak jmenuje, ale je to pustý ostrov. Tak kam, jde tam o přežití. No. Jde tam vlastně o přežití. Je to... V drsných podmínkách s minimem jídla. A no a to je celý, ale a ještě se spoustou fyzicky náročných soutěží, ale vlastně jako nejdůležitější je přežít tam s těmi lidmi. Mm-hmm. A tam jsou různý taktiky a to já jsem nevěděla. Já jsem se těšila, že prostě budu mít hlad, budu přežívat v přírodě a budu skákat přes překážky a nějak mě uniklo, že je potřeba taktizovat. Ale... Že to je soutěž, to znamená, že vyhrává soutěž. Jenom ten, kdo se s někým třeba spřáhne, nebo jestli jsem to správně aliance pochopila. Aliance se tam tvoří. Říká se tomu aliance, no a to Ivuška nepochopila. Takže ta tam šla blbá blondýna jenom. Forever prostě. No. A ptát se tedy na to, čím tě ta soutěž uchvátila, nebo proč si řekla ano. Já mám pocit, že ty jsi byla i jako odtajněna jako poslední, nebylo to narychlo, ta nabídka? No, přišlo to teda relativně pozdě v rámci hereckého života, kdy člověk musí prostě z ničeho nic najednou nějakým způsobem zrušit všechny závazky a tak já do smrti budu vděčná Studiu 2 a Karlínu a všem kolegům, kteří mě vyšli vstříc, ale ta slečna produkční ani nedořekla to slovo Survivor a já už jsem křičela ano. Ty jsi to znala, ty jsi věděla, no, ano, co jde. Ano, já jsem věděla, já jsem netušila to ty aliance, ale je to prostě opravdu jako brutálně náročná záležitost a je to obrovská výzva. A zase to člověka nějak posune, že jo. Tak... No a co tam bylo tady nejtěžší, protože my jsme tě viděli tady úplně odlíčeno. To bylo nejtěžší pro diváky, ale ne pro mě, my neměli zrcátka, že jo. Což my jsme výhoda. Neměli nic. Ano, nemili jste si vlasy, ty jsi přišla na to, že se Myli jsme se v moři. Jako slanou vodou jste se myli hlavu. Já jsem se myla každý den slanou vodou a to je úplně v pohodě. Takže to je vlastně i takový tu židlo, vy? Zároveň ta slaná voda je dezinfikuje, takže to je praktický. A tak na to se tam vůbec nemyslelo. Tam člověk myslel na to, aby našel kokos a najedl se. A aby nějakým způsobem prostě fungoval v rámci toho tábora, zveleboval ho. Všichni tam poměrně dost zhubli. Ty jsi taky zhubla? 7 kilo za těch 20 dní, no. 20. Tak to jde rychle, tak on opravdu, mě se lidi ptají, hele, to byl podvod, co? Tam dávali najíst. No jasně, a pak jsme všichni šli na liposukci, chytráku, že jo? Ne. Bylo to drsný, takže to bylo hned. No a co bylo hodně divácky atraktivní, byly ty soutěže, fyzicky náročné. Jo. A to samozřejmě, když jste nevyspalí asi nenajedený, tak to bylo čím dál tím horší v tom sluníčku. A tak. To jo, to bylo opravdu jako náročný tam někdy stát v těch 40 stupních na přímém slunci. A já jsem byla po dvou covidech, tak to jsem neměla úplně ideální formu v tu chvíli, tak to mě mrzelo, to mě hrozně mrzelo, že v těch soutěžích jsem nebyla silná. Ale bylo to krásné. Já jsem tam byla vlastně nejšťastnější, co jsem ve svém dospělém životě byla. Protože jsem neměla nic. Jako na práci, nebo? No ne, to ne, nebo to jsem pořád člověk. Neměli jste telefon, to byla taky odvykací kůra? Jsme absolutně, ale to ti nechybí vůbec. Ne? Ty věci ti nechybí, protože když jsi v džungli, tak je nepotřebuješ. Potřebuješ je v civilizaci, že jo? Ale tam ti nechybí. Tam celý to nejtěžší bylo vlastně, když jsem zjistila, že bezdůvodně jenom tak třeba o tobě někdo něco říká vlastně, a což je ta hra, je na tom založena, takže, ale že opravdu jako lež má občas dlouhé nohy. A tak to mě překvapilo. To na tom bylo vlastně nejtěžší, ale mě to bylo fuk, já jsem si tam tak žila. Svůj disco příběh, jak my říkáme. Dobře, pokračujeme za chvilku dál. To byla Iva Pazderková a Survivor. Teď bych se ráda bavila s tebou o té pěvecké tvé dráze, protože ty jsi vydala samozřejmě CDčko, to už je delší dobu, hrála si sama na ukulele, neznáš noty, ale jsi šikovná, všechno zvládáš, máš koncerty a tak dále. Nicméně, kdybychom měli být aktuální, tak si nedávno měla takovou tour s Pražským výběrem, což ti všichni samozřejmě závidíme. Jo. Tak nám řekni, jak jsi se k té spolupráci dostala, která už je taky velmi stará, že? Ano, to je 10 let. Letos je to 10 let, co zpívám s Pražským výběrem. A já si to taky závidím. Já to ale vůbec nechápu. Mě prostě před 10 lety zavolal Michal Kocáb, jestli s nima nepojedu
turné a nebudu s nima zpívat. A to je celá historka a já vůbec nechápu, proč to udělal. Ale byla to jedna z nejlepších věcí, která se mi v životě mohla stát. A už v CVčku nic víc nepotřebuji mít, než že prostě s těmahle geniálníma muzikantama, strašně dobrýma lidma a prostě, že s nima můžu být na jevišti. Kolikrát se mi i stane na pódiu, že zpívám a najednou se otočím, vidím je tam, že jo. Klaudu Krišpína, Jirku Rubeše, Vildu Čoka, Míšu Pavlíčka, Míšu Kocába a já na ně koukám a říkám, že to přece není možný, že tam s nima jsem. A jaký to... písničky jsi vybrala nebo tě vybrali oni? To vybírají oni. Doufám, že Michal poslouchá, protože většinou se dozvíme, co budu zpívat 10 minut před koncertem. Případně se to ještě změní. Ty nemáš jakože daný tři písně a hotovo. Ne, ne, ne. Je to Tatrman, Spal si to svý ráno, Hrabě X. No a je jich víc, je jich asi plus minus dohromady tak jako 6 a je to vždycky... To je vždycky velký zážitek. Musím říct, že ty pro tebe, nebo pro nás všechny je i zážitek, to, jak tam vypadáš, protože tady naši posluchači i diváci tady dnes konkrétně vidí, že jsi samozřejmě krásná žena, ale Iva tam si dává různé čočky, má jenom bělmo a vypadá opravdu jak strašidlo. Brutálně. Démoni, úplně se probudí démoni a je z ní absolutní rockerka. Když se bavíš ale s Michalem Kocábem, což bych já třeba měla strach se s ním vlastně povídat, zabřednete někdy o politice? Teda určitě, se, samozřejmě. Jo, a stíháš mu? Jo, s tělem mě všechno vysvětlíte, vždycky trpělivě vysvětluje, ale on má tu vlastnost, že opravdu dokáže být velmi, velmi objektivní, je nesmírně informovaný a je prostě jako nadprůměrně inteligentní člověk a s ním bavit nebo i diskutovat se, pokud nemáme stejný názor, tak je opravdu radost a já mám moc ráda. A když se dostaneme ještě k tvé tvorbě, abychom ji neopomenuli, tak jak seš na tom teď? Jak se hledají termíny v tom plném diáři? Vůbec já nekoncertuju už strašně dlouho vlastně od té doby, co začal covid, tak jsem se svou, já jsem vydala dvě autorská alba, ale to je zase alternativní folk, takže to je spíš taková výlí záležitost. A dlouho jsme neměli koncert a mám napsaný i materiál na další album, ale on to je finančně náročné, protože já si to produkuju sama. Takže... A co je na tom finančně náročné? Vezmeš ukulele, jedeš? Co je na tom složitý? Já na těch skutečnosti neumím hrát. Já mám kapelu úžasnou, mám fantastickou kapelu. A tak, no a studio, všecko to je, hele, hulka, hele, to leze do peněz jako blázen. No a termíny ti dává dohromady tvoje sestra. Ano. A to je tedy z důvodu, je jakoby manažerkou, by se dalo říct. A to je z důvodu, že tedy to nestíháš už. No, hlavně já jsem úplně blbá, takže vlastně... Jo. To je, a ona je o 4 roky mladší a je krásná a opravdu velmi chytrá a schopná. A taky má 3 děti a do toho vede firmu a do toho má vlastně 4 děti, protože má ještě mě. A ona je zodpovědná prostě osoba. Někdo to prostě zorganizovat ano, musí. Ano, je zlatá. No. Tak bez ní bych za ní nepřišla sem pravděpodobně. Tímto jí samozřejmě zdravíme, povídáme si na dvojice s Ivou Pazderkovou, hudebnicí, démonem a tanečnicí a nevím, co ještě všechno. Dnes s Ivou Pazderkovou, která nás tady všechny baví, musím uznat, že v Radio Café je veliká zábava i během písniček. Takže se vám vyplatí příště přijít znovu, protože to vidíte na vlastní kůži, protože Iva Pazderková nám vyprávěla, jak do 5 hodin ráno pila slivovici a plakala. Tak to si myslím, že je zásadní přiznání dnešního dne. Důležité říct, že to bylo zoufalství, jakože sama doma se svýma dvěma kočkama. A to si myslím, že na tom nejsmutnější. No, protože jsem trošku ve stresu a já jsem se prostě chtěla naučit text. Nicméně musím říct, že po 4 litrů slivovice od mojeho taťky už to úplně nejde. Po půlnoci a to mě jako rozplakalo, protože jsem měla pocit, že to nikdy nenaučím, ale to bylo dost daný tím, že jsem měla asi 6 promile, že? Tak je hezký, že tě tatínek podporuje, to máme radost, moc ho zdravíme. On to neví, ale jestli poslouchá, čau taťku. Každopádně ty jsi zmínila, že jsi byla sama doma a já o tobě vím jednu takovou bohulibou věc, tedy, že když začala válka na Ukrajině, což nechci tady samozřejmě toto téma vůbec sem zaplejtat, tak ty jsi byla jedna z těch, kteří okamžitě se přihlásili, běželi na hlavní nádraží a vlastně k prvnímu vlaku hned si vzali k sobě dvě Ukrajinky. Ty jsi s nima ale bydala v jedné domácnosti, což my jsme všichni pomáhali, všichni jsme posílali peníze, ale domů si je, že by si je nenastěhoval nikdo, ale je to takové rozhodnutí, které nebylo hned na 14 dní, že musel si člověk smířit s tím, že to bude na další Tak, dobu. Přesně tak. A ono to je jako...
Ale to je samozřejmost. My teď už s ex-přítelem jsme vlastně neváhali ani chvilku. My jsme nešli teda na nádraží, my jsme se okamžitě zaregistrovali do toho systému a čekali jsme, kdo k nám přijde, koho si vyzvedneme. A Aňa a Julia přišli prostě celkem brzo v zápětí. Vždycky je náročný mít spolubydlící v určitým věku, v určitý situaci v jednom bytě, kdy kromě malé ložnice sdílí to úplně všechno. Takže to je náročný, ale a samozřejmě i pro ně to bylo moc náročný. Těch 6 měsíců nebylo samozřejmě samý jenom sluníčko jako a zpěv ptáčku, to je samozřejmost. Ale já bych to udělala okamžitě znovu, to je přece, na nás nepadají bomby a já jsem nepřišla o dům, o rodinu. Pro mě to jako vůbec není nic k přemýšlení. A myslíš, že by se nám mohla ten jejich příběh jako připodobnit, nebo nezlobili by se, kdyby se nám řekla jejich Já nevím. Ale byla to Julia a Aňa. Je to Julia a Aňa, teď už se osamostatnili a já jsem strašně šťastná, prostě, že, protože bohužel se jen tak domů nevrátí, to všichni víme. Takže teď už si tady našli svoje místo. A no, byli z Charkova. Utekli a nechali tam... A byla to matka s dcerou? Nebo? Maminka s dcerou, ani teďka bylo čerstvě 18. No a což je taky mimochodem problém, protože se nemohla najít pořádnou práci, dokud jí nebude 18, že jenom brigády, že tak dále. No a ta rodinná situace je náročná, no, ale já to asi nemůžu tak říkat, no, ale ne, jejich osud je prostě jako moc těžký. A myslím si, že je moc důležitý tu konfrontaci aspoň nějakou malinkou mít, protože potom je daleko snaží se třeba za cenu vlastního nepohodlí postavit za někoho nebo za správnou věc. A jaké bylo tady to loučení po 6 měsících? Ty jsi odvezla do nějakého nového bytu? Jo, a já jsem hlavně tam jela s tím, že jsem říkala, že se nebude líbit, tak si je vezu zpátky domů. I když jsme už všechny věděli, že už musíme, samozřejmě už se musí posunout. Plakali jsme, no, jak jsem brečela strašně moc, ale jsme pořád v kontaktu. Tak za to si myslím, že určitě bychom ti měli všichni poděkovat, zatleskat, protože to nebyla určitě jednoduchá situace. Máme před sebou úplně už chvilinku a já se nechci vzdát ještě toho, že ty jsi hrála ve filmu Miroslava Krobota, měla premiéru, byla to velká premiéra nejen tvoje, ale vlastně i toho filmu, ta se tak jmenoval ten film. Ano, a ty jsi tam velká premiéra se to jmenuje a byla to premiéra ve Varech. A myslím, že ta účast tvoje v jeho filmu mnoho lidí také překvapila, protože on většinou samozřejmě pracuje s lidmi kolem Davidského divadla a byla tam s tebou Iva Janžurová, tak nám něco o tom řekni. To musím rychle, dobře, takže paní Janžurová, od jak živa, můj naprostý idol, naprosto výjimečná herečka, osobnost, absolutně, a já jsem s ní točila. A to pro mě bylo strašně, že jsem se taky chvilkama probrala a seděli jsme mimo, jako před klapkou a já jsem jí koukala a říkám, Ježíši Kriste, já točím s Janžurkou, tak to není možný, to se mi zdá. To něco jak s tím kocábem. Fakt, to bylo krásný zážitek a to je tak nesmírně pokorná, profesionální, úžasná žena, že děkuju Bohu za tuto příležitost a hlavně panu Krobotovi. Celé to natáčení bylo krásné a běžte si podívat, ten film je moc hezký. Je to fakt svěží záležitost a zasmějete se a tak, je to super. A je to spousta dalších kolegů. Tak to je krásný. Ivo, já ti moc děkuju, že jsi ve svém, opět zatleskáme, děkujeme. Já jsem moc ráda, už to opakuji dnes po několikáté, že jsi tady v tom nabitém programu udělala čas. Já jsem ti moc ráda viděla, doufám, že se ještě uvidíme. Přijdeme se všichni podívat na tebe do divadla, když tam budeš úplně sama, anebo se samýma ženskýma, jak jsme řekli. A měj se moc hezky. Děkuju za rozhovor. Já děkuju tobě, Adelko, ahoj. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.